pozor na nesolidní katalogy. Některé katalogy se vydávají za státní aktivitu, vyvolávají dojem oficiálního úřadu, svým názvem také mohou napodobovat jiný komerční subjekt. Výzvy zasílají nově registrovaným podnikatelům a také využívají předvánočního období, kdy jsou účtárny většinou zavaleny doklady. Podnikatel proto nikdy může zaplatit omylem. Škody za katalogové podvody jsou od několika stovek korun až po stovky tisíc. Pokud si nejste jisti, kontaktujte příslušný český úřad nebo vámi zmíněný komerční subjekt, například provozovatele českého telefonního seznamu. Ten vám potom potvrdí, jaký název používá při fakturaci. Proti podvodníkům vám pomůže kontaktovat včas právního zástupce, ten vám potom doporučí další postup. Nesolidní katalogy nepatří přímo mezi podvodné katalogy. Jejich obchodní zástupci vás mohou přesvědčit o výhodnosti inzerce v daném katalogu. Používají k tomu řadu argumentů, které na neznalé podnikatele zabírají. Obchodní zástupci katalogů vás mohou přesvědčit, že díky katalogu získáte lepší viditelnost. Není tomu tak. Vyhledávače už dávno nedávají katalogům takový důraz. Mnohem větší hodnotu pro vyhledávač bude mít tematický odkaz z užitečného webu. Zástupci katalogů se někdy zaklínají přímou spoluprací s vyhledávači. Žádný vyhledávač ovšem nic takového nedělá. Oba české vyhledávače navíc mají vlastní katalogy. Mezi časté sliby patří získání nových zákazníků. Musíte si to ovšem sami otestovat. Zkuste nejprve verzi zdarma. Když katalog verzi zdarma nenabízí, vyberte si co nejkratší období. Nezapomeňte prostudovat podrobněji podmínky spolupráce. Nenechte se zlákat sliby obchodníka. Důležité jsou písemné podmínky. Celou spolupráci měřte. Tvrzení zástupce o tom, že je katalog jedničkou na trhu, si můžete ověřit například pomocí měření netmonitor.cz. Obchodní zástupce katalogu vám může ukazovat SEO testy vašeho webu. Nevěřte jim, SEO test nikdy nedokáže poznat důležité informace o vašem podnikání. Na obrázku vidíte, že třeba Google v SEO testu výrazně propadl, přitom se jedná o firmu, která vydělává miliony dolarů. Katalogy mohou mít smysl. Existují postupy, jak je změřit. Zdali je katalog opravdu solidní a něco vám přináší. Přidejte do katalogu telefonní číslo jen pro katalog. Stejně postupujte pro e-mailovou adresu. Také sledujte pomocí měření Google Analytics návštěvnost přímo z daného katalogu. Můžete se svých zákazníků ptát, kde se o vás dozvěděli. Pro skupinu podnikatelé a živnostníci připravil Radim Hasalík.